Čau, já jsem Nikolas, vítám vás u dalšího herního videa ze série NHL 24, mistrovství světa, poslední zápas, finální mezi Českou republikou a Švýcarskem. No a je to tak, dostali jsme se až do samotného finále nebo boj o zlato mezi Švýcarskem. Upřímně, abych, než začalo mistrovství světa a jak jsem viděl ty státy Švédsko, Kanada, USA, říkal jsem si, budeme rádi třeba za to čtvrté, třetí místo, jo. Ale prakticky jsme vyřadili ty nejsilnější týmy, jako za mě bylo Švédsko, to bylo asi ten největší, co jsme mohli jít 7-3 rozdíl. Skoro mi simulace i vyšla, by the way. A pak Spojené státy americké, které jsme vyřadili, včera padlo Kanada proti Švýcarsku v prodloužení. Já jsem se upřímně víc čekal, že budeme hrát s Kanadou, protože by to bylo možná i jakoby lepší, ale Švýcarsko, jak vidíme, umí kousat, ukazali zuby a jsou tu taky. Jo, po dlouhé době boj o zlato, ale myslím si, za mě z této hlediska, myslím, že na to zlato ještě o to víc máme. Protože kdybychom hráli ze Švédska nebo tak něco, tak si nemyslím, že bychom to mohli úplně vyhrát. Protože Švédsko, Kanada a Spojené státy mají papírově lepší hráče. Ale jak jsme se mohli všimnout, není to jenom vždy o hráčích z NHL a umíme porazit každého a to je pozitivní. Dneska hrajeme ve 2020, držte palce. Tahle ta simulace už i končí, takže tady toto video a celkově hokej už je tady jako naposled, možná něco z hokeje, kdy si budeme říkat něco z NHL 25, něco až v letě vyjde, takže tady od hokeje si dáme na YouTube kanále dlouhou a dlouhou pauzu. Já to nebudu dál obkecovat a pusme se na samotný boj o zlato. No a boj o zlato teda začíná, trošku jsem se pohrál s formacema, ale je to tak, jak by mělo být podle mě. Gudas. Palat. A jdem si pro to zlato, už není na to čekat Švýcarsko. Myslím, že je trošku jednoduchý soupeř, ale úplně asi nebudou. A ten byl mám blízko k zlatému gólu, dneska to bude jedna od zlatých třetí. Jo, škoda, že nám v půlce zápasu bude chybět Ruta, Krejčík pravděpodobně to skončil v nemocnici asi se zlomeným nosem. Jo, Flek je nemocný, doufám, že bude dneska hrát. Doufejme, uvidíme. Takže máme nějaké to oslabení, ale doufám, že to vyhráme tak i tak. Hlavně, ať dneska rozhodčí pískají to, co mají, protože proti tomu Švédsku ta třetí čtvrtina byla hrozná. To je jako to nám, jako jestli můžeme prohrát, tak i díky rozhodčím. Díky rozhodčím, můžeme to ale i prohrát, jo. Jestli tady budou fakt rozdílné bránky jenom o jeden gol, bude to důležité. Lukáš dostal zpátky v bráně, protože ten si to zaslouží, jednička playoff celé mistrovství, takže tady bez debat. Jo, včera lajna Kubalík, Nečas a Kempf, 9 bodů, takže tahle ta lajna osvědčena, ale dneska musí hrát Pastrňák. Tím pádem máme to i první vyloučený tady toho finálního zápasu a jde Dominik Kubalík za nedovolené bránění. Na to si budeme muset dát pozor. Na tyhle ty drobné fauly. No, jako tady, nevím, jako co tady rozhodčí zase pískal, jako říkám, rozhodčí, to je... Sice nám na gol přihrál, jo, proti tomu Švédsku na ten jeden, jo, že to je tak jako pobrusli k nám, ale... Tady by mohly být, tohle je prostě boj o zlato, tady by trošku ty hity by mohly být důraznější a nepískat to, jo. Tady se hraje prostě, jak se říká, o zlaté trenky. A je tam gól, oslabení, to neuvěří, to zlatý gól, je to bum bum bum. Takhle budeme hrát dneska, oslabení. Začíná být zase horko, hej. Ty, Roman Červenka. Chce si jít pro to zlato, jinak, by the way. Česko po 14 letech je ve finále. A teď ještě to zlato vyhrát. Bum, zítra pondělí. A zítra může být svátek. Hokejový, ne? Co by na to? No ale bude mi tohle série chybět celkově. Mistrovství světa,
emoce, natáčení tady toho simulace, jak by ty zápasy mohly dopadnout. Určitě mi to bude chybět. Jinak děkuju moc za vaše ohlasy na mém YouTube kanále z Mistrovství světa. Simulace, že se vám to strašně moc líbilo, komentovali jste, sledovali jste, takže tahle ta série vás na mém YouTube kanále baví. Tože děkuji za vše. Roman Červenka v akci. Protože trošku jsme teď. Je třeba se dostat pod kůži těm Švýcarům, něco jak proti Švedu, Američanům. Prostě být důrazní, nepouštět. Prostě, jak bych řekl, se opět vrátit, řezat. Roman Červenka si hledá. Tady svého krajana. Flag, tam byl blízko zase k druhému golu. Herzog, tam byl spražen. Krejčík je tu zpátky, doufám, že bude hrát. Je všechno v pohodě, tohle je Kunratek. A myslím, že úplně Švýcaři nemají lepšího golmana než my. Já si myslím, že dostal je lepší. To si budeme. Zvlášť na mistrovství světa je Lukáš dostal nejlepší brankář dokonce, co se týká procentuálně. David Kempf. Kempfik si hlídá, zkusí individuálku, ale nemšlo to. Včera Kempf skóra proti Švédsku. A je tam Kempfik a skóra je to neuvěřitelné druhý zlatý gol. Boom. David Kempf není... Tady jsme to vzali pěkně přes beker a vůbec, nevím, jestli to chytá Genony, uvidíme. Asi ne, 40 na zadech. Schmidt, Akira Schmidt, brankář z New York Devils, dejme tomu, že Genony je zraněn. A vedeme, dva goly v oslobení, let's go, dneska bude normálně ta O2 Arena, spadne. Hájek, Kondelík, hledá tam Škvírku na blížší tyči. Kondelík zkusí. A Schmidt a jeho lapačka. Tyjo, dva goly v oslabení, tohle bude. Dáme ho, víc těch golů, dáme víc. Myslím, že Švýcarsko je... Nic jsme si mohli lepšího přidat, ale není třeba je podceňovat, jo. Základní čas je jedna věc a druhá věc je playoff, jo. Brazili Kanadu sice vyhrávali 2-0, ale na to, což historie neptá. Jestli někdo vyhrává, důležité je výsledek. Konečný. Beránek taky se mi líbil, ten typ puky likvidoval taky. Blokoval hlavně. Má Tomáškovou lineu. Pozor tady na Nico Hischier, nebezpečný týpek. Taky z Diablu. Přihrávka se úplně nepovedla. Hischier. Kempny, tady ho musí pohlídat. Tady jsme sami a výborně, Lukáš dostal zase, ten nový ten type, výborně, to si děláte prdé, tady ten kluk si vydobí smlouvu v Anaheimu, v NHL, tenhle borec, jestli vyhrám to zlato, já si myslím, že takový 80% nám to on zařídil, 20% nám to tam hráče, ale tohle, mám všechno vychytal dostal. Ty věry jdou z mého pohledu za ním, za tímhletím klukem, co máme v bráně. David Kempf opět na buli. Chybí mi tu Nečas, protože je zase na kolení soupisky. To bylo to má Ambil. Has. A zase opět dostal. Je spíš nedostal, než dostal. Ruta. Ondřej Palát, tady je hrana z Kubalika. To se má Ambil. Naše obránce musí spacifikovat. Tohle bylo čitelné uši. Prostě zlato nám patří a vy se tady musíte s tím smířit nebo ne. Já to pro nás vyhraju jak v simulaci a takhle to dopadne i ve skutečnosti. Kempf? Kempf nemá rychlost. Ale Gudas? Gudas je nebezpečný týpek, ale aspoň jsme vystřelili, což je důležité střela. Poslední necelé 3 minutky. Dva goly oslabení, jako to by nám šlo. Kondelík. Prohra nebude. Tady máme Kukan. To jsme moc nevyřešili dobře. Užení Lek, teď tu máme Andrej Ghetto. Ten rozhodl nájezdy proti Americe. My jsme se Švýcarskem už hrali. Prohrali jsme tu nájezdy. Takže na nájezdy nejčastěji se má dostat. Gudas.
Bude jsem si dělat pořádky s Andrietem, jo. Takže poslední 8 vteřin a první třetina jde jako brutálně za náma. Samozřejmě Lukáš dostal ten téměř fantastické teď zákroky, Gudas vystřelí. A byla tam malem teď, ještě posledních 5 vteřin. To bylo vyhrát Bully na někoho prvního, koho toho máme už postaveného a vybombit to. Kubalík zase to musí. Kubalík se podle mě probral, ale dneska musí hrát David Pastrňák. Teď je to jeho den, teď je to ten hráč, kterého teď potřebujeme, aby skoroval přesilovka. Gudas zkusí. Propadlo to. A Andrigeta jsme střískali, to je neuvěřitelné, jak jsme si ho tam toho kluka podali. Lukáš dostal fantastické zákroky. 2-0 jako v oslabení, kolik jsme měli střel, 12 střel, 2 góly, byli jsme nejlepší v přihrávkách, doba v útoku, ve vzhazování, osobní souboji, já bych tam co tady vyjmenoval, góly v oslabení, 2, wow, oh shit, Švýcarsko nám nebude mít nárok, hráme doma a ty by to chtělo doma vyhrát to zlato, jo, takže Kempf opět na boli proti Nikolaj Šierovi, neúspěšný, Kurašev. Kauf, Krejčík, do akce, Krejčík, nepřesná nahrávka, Kurašev, Gudas pěkně ho odstavil, Lukáš Dosta musí hrát, David Kempf to zkusil, ten to zkusil ještě za pohybu, Kubalík, Kauf, Pozor. Kubalík. Tak mám to. Tak Kempf je rychlejší. Rychlejší puku. Kempf. Bojuj. Kempf. Škoda, že jsme neměli na první Ondřeho Kašeho. Je tam bleda paní. Ty vole, to bylo dneska zlaté hřiště lítat. Ondřej Kaše. Kurňan. Dejte mu tu smlouvu do toho NHL. Tenhle kluk si to zaslouží společně s Lukášem Sedlákem. To je neuvěřitelná euforie zase v auto aréně a tohle se bude muset trestat. Tyhle ty mini chybičky. Takže za tím zastavu 3-0, ale dokážu to přes skutečnosti. Máme co vrátit Švýcarům. Prohra v základní části sice v nájezdech, ale i tak. Máme s ním nevyřízené účty. Ondřej Kaše! Mířil jsem to do toho rožku, ale Šmita byl první. Kempny. Výborně odstavený Kempny. A výborně teď zase Lukáš dostal. Teď pomohl. S hokejkou. Ruta, běží v brusli. Lukáš Sedlák. Bum. Nic tam nebylo. To nejsme v Call of Duty. Ale na brusli. Nido Rider. Tohle propadlo pod našimi hokejkama, ale všechno jsme vyřídili. Beranek. To střela ani tam neprošla toho golmana. Jäger. Ale ne ten Jäger, píče co do smíčkou. Ale pozor, Beranek má. A neproměnil ten gol, neproměnil tuhle tu šanci. Kde jsme se mohli dostat už na 4-0, musím odskočit. Akira Schmidt proti Lukášovi Dostalovi, Lukáš dostal zatím, precizní. Vyhra na Bully, což je pro nás dobré. Libor Hájek. Co tenhle ten kluk vymyslí na to modré? Libor Hájek, nevymyslel vůbec nic. Marty. Stránsky to jenom pro Herzog. Stránsky bude rychlejší? Bude rychlejší Stránsky? Ale Akira Schmidt si tohle ten pohlídal, tenhle ten beton. Čekal jsem, že to odrazí ještě. Kukan. Simeon. Herzog. Kondelík. Nepřesná nahrávka, to nás úplně nemusí trápit, protože tam nikdo nebyl. Voženile, dívejte se na Voženilka. Voženík zkusí na tu vzdálenější tyč, ale Flek, teď tu máme Fleka. Kondelík zkusí. Nebylo to úplně, ale hned zblokovaná. Flek.
Gudas musí dělat pořádek. Krejčík, ten je jeho. Vyborně, tady jsme to úplně nevyřešili. To nastrápit nemůže, protože Lukáš Dostal je zase blíž a blíž k úspěchu, k prvnímu místu, ke zlatu, ke čistému kontu, toho se dá vyjmenovat na mraky, mraky, mraky. Precizní výkon zatím. 21-11. S přihrávkama jsme spadli, nevadí, nevadí. To se neptá, ptají se na to, kolik vedeme. To je důležité, vedeme 3-0, mohli jsme vést týdně 5-0, kdyby tam vyšly ty samostatné úniky, ale bohužel nevyšlo. Nevyšel nám ani tohle na bullet s Kempfem. A tyčka zachránila teď Lukáše Dostala. Zlomená hokejka. Hráč to šel ještě zkusit vystřídat. A teď Švýcarsko tady bude hrát all in, je třeba si pozor dávat, protože hokej, jak bych řekl, John Cooper chce hrát 60 minut. Můžete prohrát 5-0, ale i tak chce hrát 60 minut a je hrát naplno až do konce. Vyplatí se to občas hrát. Hlavně tady o zlato. Každý chce zlato. Druhé místo je fajn, ale hráči si tu jezdí pro veškeré státy pro zlato jenom. Ano, dobré, ok, Polsko asi ne. Ty budou rád, že se dostanou vůbec do skupiny mistrovství světa. Krejčík. Máme tu Gudase, nevím, co tu dělá. Ale každopádně chci si to zkusit. Gudas. Pořád na poku Gudas. Teď mu jde na podporu Ondřej Palát. Tohle z pásma vyjedeme. Ondřej Palát zase zakládá útok. Tak to byl mám precizní, to byl zase highlight. Gudas je třeba zmáčknout dělat zámek. Gudas a je tam důležitý Gudas Rumcajsson, to je na Mostraj, nebo odkud je ten řezní Radko Gudas, to řeže mezi tyčkou a zítkou. Radko Gudas, neuvěřitelné, jsme si udělali skvělý pohyb, dostali jsme se skoro na osu a Akira Schmid vůbec na tohle neměl nárok. Skvělý Radko Gudas, měl oči a dech a poslal to tam přímo mezi tyčkou a síťkou. Je tam 4-0. A rozečí, teď už můžu přestat pískat, protože to je kazí toho mistrovství světa. Roman Červenka. Romane, neblbni! Roman blbne, je to gol! Roman Červenka blbne. A poslá Česko dovolení 5-0. Nemůžu tady kluk tenhle ten. Hraje ve Švýcarsku. Znáje všechny ty hráče a stejně je dostane. Skvělá střela, Romane, výborně. Tak to bude dneska lítat, jestli tak to bude zase lítat jako včera proti Švédsku, dneska takhle proti Švýcarsku, normálně mi telka vyhoří a vyskočí okna. A normálně to vůbec nevadí, protože to prominu. Ty vole, to je bombastické. Pozor, jo si? Andriketo, už jsou nervózní, cítím to, že jsou nervózní Švýcaři. Nejsou zvyklí prohrávat, ale tady bude čekat hodně těžká porážka a Kempny a Genony. Teď už je na místě místo Akira Schmidta nevěřitelné. Tím pádem jsme se dostali hodně, ale hodně hluboko pod kůži Švýcarů a je nesmíme dovolit ani centík, ani gol. Vychytáme, dostalo by to čisté konto a Andriketo. Jäger. Ten hráč nevím, jestli se střídat, ale pozor na tyhle ty blbé goly, aby jsme nedostali. Roman Červenka zase. Už mají vysunuté ty obránce, takže už budu hrát all in. Kempny, Michal Kempny. Dobrá, byli jsme dalšímu gólu blízko. Ruta si tady s ní dělá dobrý den na shledanou. Kozy stranou, přesně takhle ten hráč byl jako ta koza. Ty vole, dobrý den. Dobrý den, jestli dám gol normálně, tak Ruta je šéfis Kempny. Nebude blíž u puku, rychlejší teda, blíž asi ne, ale blíž jo. A dívejte se na Tomáška, tahle naravka úplně. Rutič, stránsky zkusí. Nevyšlo to, ale pozor. Marty, Krejčík ho musí spražit jako výchovnou mu dát. Tohle bylo jako zajímavé tečované, ale asi odraženo k nám. Pozor. Lukáš dostal v problémech, ale my mu vždycky pomůžeme rádi. Stránsky.
Zase jsme byli blízko tomu golu, neuvěřitelně, koukám. Tam byl stres, tam ten pěkně vykoukl na mě. Krejčík, guda za první. Ale nějak to úplně nesedlo. Simeon, necelá minutka nás dělí od velkého obrovského zlata, jak by to mohlo dopadnout. A Kempf se ještě postará o něco. Kempfíka miluji i tak přečel nejvíc, ale to je borec Toronto. Dříč. Kubalík, ten ho pěkně jsme ho zmuchali do krabičky. Tak tohle je taky blbý gol. A Lukáš dostal, inkasuje, bohužel nechápu, jak tam projeli to hráči, ale škoda no, že tohle Lukáš dostal, inkasoval takhle necou půl minutu do konce, ale teď už jenom to vítězství. Ještě poslední kolik, 35 vteřin nás dělí, ať si to zlato dáme pěkně na krk a jsme frajeři. Frajeři po 14 letech. A O2 Arena je důkazem toho, že naštěvnost je neuvěřitelná. Hlavně mi napište, jestli by se mělo hrát třeba mistrovství světa třeba jednou za 3 roky v Praze, protože v Praze to má grády. Kubalík. Guda, zkusí ještě projekt poslit. A to už nevyšlo. Jomana Rosyho jsme chtěli spražit, ale nic na to nevyšlo. Krejčík se obětuje a Češi. Už to vyhodíme. A je tam to zlato očko. Jsme mistři světa. Doufám, že to takhle dopadne i v 8 večer, nebo respektive ten výsledek bychom se mohli dozvědět o 9:30 večer našeho času. A podle simulace vyhráváme zlato. Hrali jsme pěkně, škoda toho jednoho golu pro Lukáše dostala, ale to nás už nemusí mrzit, protože budeme mít, doufám, jsem přesvědčený o to, že budeme mít tu placku. Pěkný výkon naši chlapci, nepotřebovali jsme tady opět ani Martina Nečase, Záchu Pastrňáka a českým srdcem vyhráváme zlato. Třetí hvězda, Ondřej Kaše. Určitě, tenhle ten kluk si to zaslouží. Dva goly v oslabení, to je jako majštyštyk, jo. Druhá hvězda by mohl být Roman Červenka za mě, ale uvidíme. Měli jsme střel 27 k 15, skoro dvojnásobek jsme je přestřeleli. Osobní souboje jsme byli agresivní. Druhá hvězda, Roman Červenka, dva goly, nevěřit ten týpek na jeho roky. Ale klobouk dolů. Doba v útoku jsme měli skoro dvakrát tolik, přihrávky o něco byly lepší, vyhráno vás jsem taky o něco lepší, ale golovo slovení. A první hvězda je David Kempf z Toronto, tohle mě opravdu těší. No a já to nebudu upkecávat, tahle ta série už končí, díky moc za všechno, že jste tu byli se mnou, komentovali jste to pod videama, sdíleli, lajkovali a nevím co všechno se dá ještě na to YouTube dělat. Děkuju moc. A důležité je, že v 8 se vidíme u televizní obrazovek na místě činu, to je úplně jedno. A už se pak uvidíme u dalšího nového videa, nevím u čeho, u jakého, u jako kontentu, ale já něco vymyslím. Hokejové mistrovství světa NHL 24 právě tuhle tu chvíli končí. Mějte se, užívejte, fanděte a zlato je naše. Let's go, Češi do toho. Sucking dick, all of my comments and screaming my name while I'm in the club, throwing them hundreds and fifties and ones.